Dobrý den, jsem Petr Hampl, jsem sociolog a dneska bych se chtěl společně s vámi zamyslet nad tím, jaké společenské změny můžeme čekat od té současné epidemie. Co bude jinak, než bylo dřív, až ta epidemie skončí. Já v poslední době poměrně často narážím na názor, nebo na takové jednoduché řečení, svět už nikdy nebude stejný jako dřív. Obávám se ale, že to není tak úplně pravda. Nějaké věci se změní. Pravděpodobně už navždycky bude muset být opatrnější, možná bude trvat roky, než se podaří obnovit ta velké koncerty nebo taková ta velká setkání lidí. Možná budou i nějaké další technické změny, a to asi i v případě, kdyby byl vynalezen lék na ten koronavirus nebo nějaká, já nevím, očkování proti němu nebo něco takového. Rozhodně nám zůstane ta zkušenost, rozhodně jsme si už teď vědomi toho, že se může objevit nějaká jiná nebezpečná nemoc. Nicméně, pokud bychom chtěli uplatnit to rčení, svět už nikdy nebude stejný jako dřív, potom tím zásadním zlomem není letošní koronavirus, potom tím základním zlomem jsou události po roce 2015, kdy do Evropy vtrhly miliony agresivních lidí z jiné civilizace, mnozí z nich cvičení džihadisté, mnozí z nich vrahové, mnoho z nich se nějak netajilo tím úmyslem, že přichází do Evropy, aby tady zabíjali, znásilňovali, zotročovali, že přichází jako nové panstvo. A ten zážitek neobsahuje jenom to, že ti lidé sem přišli. To, co je podstatné, je to, že v té chvíli ti lidé měli podporu evropských elit a evropských intelektuálů, ti je sem aktivně zvali, pomáhali jim, aby se sem dostali, potlačovali veškerý odpor místního obyvatelstva, dokonce už ani se to nesmělo kritizovat, když se ti agresoři dopouštěli a dopouštějí znásilnění nebo vražd, většinou jim to prochází. Prostě to je to, co úplně změnilo evropskou společnost, to je to, co změnilo vztahy mezi těmi vládnoucími a intelektuálními elitami a obyčejnými lidmi a už nikdo to nebude jako dřív. Koronavirus, ten proti tomu tak obrovskou změnou není. Nicméně vidíme, že se některé věci přece jenom posouvají. Vidíme, navzdory tomu, že umírají lidé a že je tady ta hrozná nemoc, navzdory tomu vidíme i nějaké pozitivní věci. A ty pozitivní věci nesouvisí jenom s tou epidemií, ale s další událostí, která se stala ve stejnou dobu, a to je sice útok Turecka na Řecko, respektive na celou Evropskou unii, nebo na celý schengenský prostor. A to, co vidíme, je to, že národy se zpamatovávají. Vidíme to v reakci na chování na tu nemoc, lidé začínají být odpovědní, rychle se učí, jak se chovat, aby snížili riziko nákazy. Vidíme tady spoustu takové lidové aktivity, spoustu projevů solidarity. Ano, vidíme tady i nějaké nezodpovědné pitomce. Ale ti nezodpovědní pitomci, ti se objevují v každé společnosti a v každé době. A ono je také dobré k tomu říct, že aby společnost fungovala, tak tam musí být nejen to pozitivní nadšení, a musí tam být ochota aspoň trochu šikanovat ty, kdo to všechno kazí a kdo třeba teď vnáší nákazu a kdo svým nezodpovědným chováním ohrožuje ostatní. A já myslím, že jsme k tomu na dobré cestě. A taková druhá pozitivní věc společenská, která se objevila, tak zatím vidět jenom v Řecku. A to je to, že národ, který už vypadal, že je totálně zdecimován, se najednou postavil na odpor, vojáci brání zemi, armáda ve veliké úctě, běžní lidé se snaží své armádě pomáhat. A my si dokonce staví domobranu a na vlastní pěst brání svoji zemi, to bylo ještě před půl rokem nesvětelné. A najednou to jde. To znamená, je vidět, národy regenerují, lidé se chovají lépe a lépe. Ty roky, kdy byli tak jako dušeni tou situací, nesměli nic, byli neustále šikanováni, blokováni, tak ukazuje se, že se to dá překonat, že to není nevratné. A vidíme i další pozitivní věci. Říkám pozitivní. Myslím tím to, že jakkoliv lidé se chovají lépe než předtím, tak také ty síly, které jsou jednoznačně, řekněme, anticivilizační, ty se v poslední době hodně diskreditovaly. V první řadě Evropská unie, která se ukázala totálně neschopná, zbytečná, vlastně úplně přestala být respektována. Naopak se tak jako objevily znovu národní vlády. Národní vlády si řeší své národní věci, každý hájí svoje zájmy, a nějaké vedení Unie, to se tam ještě vydává nějaké svoje pokyny, ale nikdo se ho nevšímá. Ale ono to není jediné, taková jediná významná věc.
Amerika se dostává do problémů, zdá se, že ztrácí schopnost ovlivňovat věci v Evropě. Už teď nebyla schopná realizovat ani teď ty poslední vojenské manévry, což taky pro nás, pro Evropany, nesmírně pozitivní. A kdybychom takhle šli dál, tak bychom zjistili, že těch pozitivních změn je docela víc. To znamená, je tady určitá šance, že až se podaří tuhle vlnu epidemie zvládnout, že se společnost posune správným směrem. A že se posune tím směrem, aby byly nadále oslabeny současné vládnoucí finanční a mocenské elity, aby lidé převzali větší kus moci, což v současné době neznamená nic jiného, než cestu k nějaké zásadní změně systému, kterou rozhodně potřebujeme. Nic jiného. Ale zároveň chci také varovat před nějakým přehnaným optimismem, protože ono není rozhodně vůbec nutné nebo není jisté, že to tak skončí. Lze si totiž představit i jiný scénář. A sice ten, že až se to všechno, když to tak řeknu, přežené, tak z děr zase vylezou ti, kdo tam zalezli na začátku té krize a zase začnou s těmi svými granty, zase začnou s tou svojí korupcí, zase začnou s tím svým blokováním na sociálních sítích, zase začnou prostě s těmi všemi svými snahami, které v důsledku nakonec znamenají úplné zničení naší společnosti a úplné zničení naší civilizace. A ono je to i znát během té epidemie. Martin Korvička byl úplně zablokován, respektive byl mu úplně zrušen profil na sociálních sítích. Vlastně jenom proto, že nějak dobře analyzoval ty věci kolem koronaviru. A analyzoval medicínsky a biologicky, nikoli, že by tam k tomu měl nějaké společenské věci. Vidíme Českou televizi, která je teď o maličko lepší, než bývala dřív, ale tu propagandu pořád jede. Vidíme Evropskou komisi, která už přišla s tím, že za ten koronavirus vlastně může Putin. Vidíme podobné prohlášení tady od některých českých sluníčkářů. Takže ti lidé se nezmění, ti lidé to zkusí znova. A co je podstatné, není také vyloučeno, že ta epidemie bude mít naprosto zásadní vliv na takové ty finančně mocenské věci ve společnosti. Protože zatím to vypadá tak, že živnostníci a ti nejdrobnější jsou úplně drceni, zvláště tady v České republice, kde nedostávají od vlády naprosto žádnou podporu, ti lidé museli zastavit svoje podnikání, dál platí všechny pronájmy, dokonce jim ani nebylo odpuštěno sociálně a zdravotní pojištění, spousta z nich splácí různé splátky a nejednou jsou bez peněz a ti lidé neměli zásobu peněz na 2, 3, 4, 5 měsíců, spousta z nich žila z měsíce na měsíc, takže ti lidé teď budou řešit exekuce a podobné věci, tisíce z nich asi budou nuceni skončit. A proti tomu vidíme korporace, které mají dostatečnou zásobu peněz, aby to snadno přežili. Vidíme neziskovky, které vůbec nejsou zasaženy. Vidíme lidi pracující ve státní správě, kteří také vůbec nejsou zasaženi. To znamená, on se ještě výrazně změní ten finanční nepoměr a bojím se, nebo bohužel se změní ve prospěch těch, kdo usilují spíše o zničení civilizace a o likvidaci všech občanských svobod. Nikoli ve prospěch těch dobrých. Z toho taky vyplývá, že až ty všechny události skončí, bude zapotřebí najít něco jako nějakou důkladnou sociální a ekonomickou reformu, pravděpodobně bude muset být hlubší než ta, která byla po roce 89. Bude zapotřebí ty věci řešit znovu. Už teď je čas o tom přemýšlet, už teď je čas o tom číst knihy, diskutovat o tom. A co mi připadá důležité, neměli bychom udělat to, abychom znovu potom do té diskuze nebo do té realizace připustili lidi, kteří byli odpovědní za to, co se v téhle zemi dělo v posledních minimálně 20 letech. Protože to, co tady pro nás bude jako speciální pro Českou republiku, bude nutnost obnovit národní ekonomiku. A to nejen s ohledem na to všechno, co se bude dít v Evropě, jaké budou společenské změny, ale i s ohledem na to, že můžeme počítat s tím, že Německo v následujících desetiletích nebude tím silným odběratelem, jakým je dotečka. Na Německo ta epidemie dopadne dramaticky hůř než na jiné evropské země. Oni to hrozně podceňují. Paní Merklová nejdřív nedělala nic, nechala, aby to rozšířila. Teď v posledních hodinách se o něco pokouší, ale už je pozdě.
ten BAT je už tam nesmírně rozšířený, řádově víc než jakékoliv evropské zemi. A druhá věc je to, že Němci jsou totálně neodpovědní, teď pořád ještě mají pocit, že to jenom vyhubí ty staré lidi a že to vlastně nevadí. To znamená, Německo je země, která bude mít 100 tisíce mrtvých, miliony postižených. Takže můžeme čekat, že z Německa se stane něco na způsob Zombielandu a 80% našich produktů, které vyvážíme do ciziny, kam to mi vyvážet. A připomínám, to, že vyvážíme skoro všechno do Německa, to není něco přírodního nebo samozřejmého. To je výsledek toho, že jsme dopustili zdecimování českého domácího trhu a je to důsledek toho, že jsme opustili dobré trhy, na kterých jsme byli dříve. Teď bude zapotřebí to obnovit. Ale opravdu je absurdní předpokládat, že by to mohli obnovit ti lidé, kteří to zničili. Oni na to nemají ani morálně, ani schopnostmi, ani intelektuálně, ani nějak jinak. Budeme tedy muset i hledat nové lídry, nové ekonomie, ale to jsou taky nové příležitosti. Takže i když to vypadá těžce, myslím, že se můžeme koukat do budoucnosti s velkým optimismem, ale hlavně buďme teď odpovědní, ať ta karanténa je co nejkratší. Děkuji vám a držte se.